Takže lidi, konečně jste se dočkali podle streamu, který byl včera, nebo kdy to, tohleto video vlastně vyjde, jste si mohli všimnout, že konečně mám nový telefon. Psal jsem na facebookové stránce, že potřebuju nový telefon, že se mi ten starý zničil a určitě jste si všimli, že mám 1.1.5. Proč máš sakra 1.1.5, když je 1.2.5? Protože nechci hrát 1.2.5. To už není bráno jako, jako Minecraft Pocket Edice. Zatímco tohle to byla poslední verze, která jako Pocket Edice brána byla. Rozhodně si to stěším. Tohle byla poslední verze, která byla brána jako Pocket Edice a proto to prostě nechám. Mám tady rozjetý svět, protože tohleto video už točím po několikáté, nenahrával jsem mi zvuk. Jediné, co jsem tam udělal, je, že jsem se prostě tam porozběhl a začal jsem sbírat dřevo a mám jednu vlnu. Jo, takže to je všechno. Vrzal mi prst, chtěl jsem to umít a nakonec jsem zjistil, že jsem mi vůbec ten vrzající prst nenahrál, což nevadí. Já si tady nazbírám teda nějaký to dřevo. Chci říct, že prostě nejsi hrát na 2.5. Měly tam být samozřejmě změny jako Armor Stand, na které jsem se strašně těšil. Měly tam být změny jako v tom, že když postavíte Glass Pane, tak je to jako tyčka, když ho postavíte samostatně a už to není jako křížek. Já to chápu. Dobře. Chtěli jste změnu, ale nemuseli jste dělat to, co jste provedli. Proč jste to provedli? Proč jste sakra takhle zkazili Minecraft? Ale co se dá dělat? Já to beru. Myslíte si, že je to good? Pokud myslíte, já budu hrát tohle. Nasralo mě, že to takhle udělali, že to spojili s tím, že to prostě už není stará dobrá Pocket Edice. A já točím Minecraft Pocket Edition, já jsem Android YouTuber, ne PC, takže už to vypadá prostě jako PC verze a mně se tahle ta líbí, ale ta zaostala. Samozřejmě ano, v budoucnu si, určitě až ukončím tuhle tu sérii, tak si v budoucnu zařídím tu novou, ale to bude až v budoucnu. Tak jo, chtěl bych říct, že ze začátku ještě toto je 8. díl, teda jste si všimli a taky jste si zároveň všimli, že začínám od začátku. Je to z toho důvodu, že jsem měl ten telefon a teď, když mám novej, tak se mi to smazala samozřejmě ta mapa, protože ona byla, ona je uložena na SD kartě a tu SD kartu nemám v tomhle tom telefonu, mám novou, už 16 GB. Stejně jako je interní paměť tohoto telefonu, 16 na 16, tedy 32 dohromady. Ale teďkom už tu mapu mám na SD kartě. A na téhle ten nové, kde mám aj vlastně, vidíte ten resource pack, ten Faithful a zároveň ty souřadky tam nahoře. Samozřejmě se mi můj Faithful líbí, strašně to zkrásňuje ty textury. Vidíte, že ty listy jsou o hodně pěknější. No, ale jak jsem už říkal, podle streamu jste si mohli všimnout, že už budu točit, takže teď čekejte fakt aktivnější to točení. Ano, zaostal jsem v tom, netočil jsem teďkom hodně dlouho, ale ne, já neskončil. A děkuju všem, co zůstali věrní a zůstali prostě u sledování mých videí. A tak no, je semínka mám. Takže děkuju všem. Samozřejmě za to máte u mě velké plus. A taky jste si všimli, že Vainglory, že jo? Ano, točím zpátky Vainglory, protože mě to zpátky začalo bavit, už jsem prostě... Nevím, co to do mě vělo, a prostě mi chybělo to starý dobrý Vainglory. A už mám asi ubytovací místo, pravděpodobně se ubytujeme tady, i když tady je hodně těch takových těch jezírek, co mají v sobě vodu, což mě štve. No ale co se dá hol dělat? Tady je voda hnedka, že? Jo, tak tady je super, že jsou ty malé ostrůvky. Hele, sugarcany, ty hnedka beru, potřebuju kůži a sugarcany, nebo spíš papíry, rychle na knihovny, které potřebujeme k enchanting tableu, je to velice důležité. Kdyby našel vesnici, to by to bylo ještě lepší, ale... A co se dá dělat? Tamhle je to pěkný, tamhle je spruce wood, tadyhle jsou pouště, kde můžu těžit písek, tady samozřejmě jeskyně. To je úplně super místo. Já bych ze začátku udělal to, že samozřejmě si půjdeme nakopat nějaké ty kameny, ale aby jsme mohli postavit ten dům, ale postavil by nějaký malý přístřešek
A do příštího dílu bych nějak rozvrhl dům, nějak v kreativu si postavil něco a pak vám to vlastně ukázal ve videu. Zároveň dal timelapse, ve kterém bychom vlastně v tom timelapse viděli. No, ale teďko asi začneme jenom s kameny. Nebudeme se rovnou vrhnout do, jako v minule jsme měli už v šestém nebo v pátém dílu jsme už měli prostě portál do Nedru. Samozřejmě je furt vrže prez, ale s tím se nic dělat prostě nedá. Je to samozřejmě normál, bez cheatů. Proč mě nevrže tak jako předtím? Ok, tady je sapling, ten beru. A tady jsem viděl krávu. Tady je jídlo samozřejmě. Tu já potřebuji ovce, já mám jenom jednu vlnu. Tak, to je hnedka kůže, to je super. Ovce si dám rovnou tady. Tohle taky. Tohle můžu taky, nepotřebuji zrovna teď v hotbaru. Tak. A jdeme hledat ty ovce, no, protože... To furt bude vrzat, já na to kašlu, fakt. Když jsem uměl display, tak nic. Hele, ovce. Ono je škoda, že je tu fakt jenom jedna. Tak, už mám dvě. To je super. Další kůže. A tam vidím už rovná i další ovci. Super, kůže. Koně nezbírám. Nějak straně vrže ten prd, na to už kašlu. Zkuste si toho nevšímat, já to do příště nějak zlepším. Dobrá. Máme tedy tři vlny. Což je podle mě úplně super. Rovnou si vykraftíme ze všeho toho dřeva. Rovnou vypracovaný dřevo. Nebo opracovaný, vypracovaný asi moc není. A rovnou vyrobím všechny tyčky. To budu mít na 64 tyček, super. A z tyček vyrobím krumpáč. A jdu hledat nějakou jeskyni, abych si mohl rovnou vyrobit kamenné věci. Tady toho moc není. Tam je pěkná hora, tam bych se taky mohl zabydlet. Ale já chci někde u vody, abych to měl zároveň blízko a zároveň mohl stavět dál, budovat nějaké velké království. Vidíte, že je to tu celkem pěkné. Jo, je to tu hodně pěkné. A tam je zase ovci jak na kakáno. Dobrá. Tady je to krásné, tady jsou kytičky, fakt super, čuper. Super, super. Měl bych si vytvořit postel, protože to, k čemu se chyluje, tak není moc dobrý. Jak pro nás, tak pro náš život. A vyrobil button. Super. Dobrá. To bychom měli. A teď však už je noc. Nebo večer aspoň je. No, konečně. Tak jo. Vím, že jsem se asi nějak objevil někde tam. Šel jsem až tady. Tady vezmu další dřevo rovnou. Můžete si všimnout, že ten mikrák je fakt pěkný. Mně se ten mikrák líbí. Jak vlastně s ním v tom mikráku. A je to celkem hustý, no. Že to má takhle pěkný. Ten telefon. Ten mikrák. Lidi, já nevím, jestli je to prstem. Ale zkusím si to otočit. Není to moc chytrý, protože... Aha, jo. Tak nevím, který mikrák budu zabírat, no. Ale to je jedno. Otočil jsem si to, vy mě slyšíte možná z jiného úhlu, trošku. A už ten prst tak nevrže. Já jsem si vědom toho, že to zase za chvilku začne. Ale to je jedno. Tady je to hodně pěkný. Možná na tomhle malém kopečku bych se aj zabydlel. Tam mám to rovnou ke spruce wood. Ale já jsem říkal, že chci vodu. No, no, no. No, no.
Škoda, kůže nepadla. Já si vytáhnu ten krumpáč a všiml jsem si, že to ani žádné jeskyně nejsou. Jo, tak už mám místo, kde se zabydlím. Tam v té hoře a za tou horou je voda. Oh, fuck. Ten malý kůň. Do toho nejdu. Zatím, za tou horou je voda, že jo? Ne, není? Já jsem ji tam viděl. Není tu voda. Ty vole, já chci najít nějaké místo, kde je fakt voda jakože blízko. Nějaká hora, u které je voda. Jako je tam voda, jo, ale se nepočítá. Tady je začínající řeka, tady je vysušená řeka. Jako na tom pláce na začátku by to nemuselo být úplně špatný, že? Zas nic? Co to je? Dejte mi kůži. To jsem jak jídal za kritik. Potem. Yes. Já potřebuju ty kameny, protože jinak začnu umírat. Tady je řeka. Super. Tady je řeka, tam je celkem velká planina. Mám vybráno. Mám vybráno. Tady se zabydlíme. Takže já najdu nějakou tu jeskyni. A začneme, no. Jest, tady je ta jeskyně rovnou. A tahle je ta, taková moc hluboká. Nevím, jestli se lehce dostanu ven. Ještě půl hangru nám zbývá. Jmenuji nám nebude zbývat žádný, já začnu to ubírat. Jdu do té jeskyně. Tamhle vidím jeskyni, jdu do ní. Ano, už mi to bere, jsem si to vědom. Ale půl života mi stejně zůstane. Tak blízko smrti. To je strašně rychlý. Ale rychle. Dvě srdíčka. Jedna a půl. Jedno. Oh. Oho. Co? S jedním srdíčkem. No okej. Okay. Tady je rovnou i železo, což je super. Jako já jsem to tak dal, že jo? Wow, tak to jo. Tohle bylo hodně klač, hodně. Dobře. Uvidím. Co dál? Dobrá, tady si nazbírám nějaký to uhlí. A hned, co si nazbírám, tak to vymění za to dřevo, čím vypaluju teďkom. Protože samozřejmě víme, že uhlí vypálí 8, že jo. Dobrý, to bylo hodně divný, já vím, ale... Pšt. Dobře. Já si to tu takhle vezmu. Děkuji mu mnohokrát. Virtuální jeden život navíc. A dáme palovat tohle. Tak jo, jdu si pobrat ještě nějaké kameny, ať mám na krumpáč. Přičemž hnedka vyhodím tenhle ten dřevěný. Vyhodím nebo vyměním, teď ještě nevím. Oh. Asi jenom vyměním. Tak. Protože potřebuji nasbírat rychleji to železo. Tak, jedno železo, super.
Dobré vědět. To je taková malá jeskyně. Ani moc uhlí tu není, ani moc železa tu není. Ničeho tu nic moc není. Aspoň vypálený jídlo. No a vydám se asi do té hlubší, protože... A nebo do té, co byla na konci, tamhle. Tam vidím, že je nějaká jeskyně. Uvidím, no. Tak toto není malá jeskyně. Toto vůbec není malá jeskyně. A to se zbál. To se zbál, Vinejíku. Radost pohledět na množství uhlí, které se nám tu ocitá na dlani. Dneska budeme těžit, bude to takový těžící díl, ale už máme aspoň plác, na kterém se fakt zabydlíme. Jsem rád, že jsem to takhle rychle našel. Jsem rád, že jsem to vůbec našel. A tak no. Hopa, hopla. Hoho, tady nic, já tady železo, štěstí, že jsem tady šel. Na železo, na které jest radost pohledět. Jo, to je ta jeskyně, no, super. Takže možná se fakt vydám do té hlubší jeskyně. Tady jsem kopal uhlí. Kdyby úplně nešel spadat, bych udělal toho, co nejvíce můžem. Dobrý, tady není nic. Uhlí. Prokopal jsem se do další jeskyně. Goody! Dobrý. Tady je tma jak v říti. Oh, tak to ne. Tak tohle je hodně velký. Tohle vypadá na dobrou jeskyni. Plát jsme našli rychle, dobrou jeskyni jsme našli rychle. To vypadá dobře, to vypadá dobře. Jako jo, dobrá jeskyně to je. Tady pro pozdě hovor. No, nebudeme sprostí. Jak prase. Samozřejmě tady na této mapě budu mít těžší hledání pavouku, protože mám tak štrpek, který mění absolutně oči pavouku, že už nesvítí. Je to realističtější. To je pěkný. Že to je realističtější. Uhlí, jak všichni víme, není nikdy dost. Whatever, sorry. Jsi trošku víte, co zasekl? Jo, good, ani nevím, kam jsem to dal. Wait, what? To co je za magii? To čo je za magii? Okej. No. Dobře, nakopeme ty suroviny první. Ať mám nějaký uhlí do začátku, prostě potom můžu v pohodě vařit u toho stavět, víte co? Budu úplně na pohodku. A slyším pavouka. Slyšel jsem pavouka celkem dost blízko. Nelíbí se mi to, jak blízko byl. Druhý díl bych udělal, nebo druhý, teoreticky devátý bych udělal delší, ale nechám to na ten desátý. A desátý díly odteď budou vždycky tím, že budou hodinový. A budou hodinový z toho důvodu, že ho budu točit asi hodinu a půl a vždycky asi ta půl hodina stejně zmizí.
Ty vole, neskákej. Skákání fakt nebude to pravý. Skákání fakt nebude nejlepší volba cesty dolů. Věř mi, kámo. Tohle se mi nelíbí, tohle se mi nepáčí, lidi. Tak jo, poberu tohleto železo, ty jo. Tohle bylo hodně těsný. Dole je zombík, tak jakože předpovídám. Jo, je dole zombík. Vůbec mě to nenapadlo po toho zvuku. Ne. Já nemám zaplý zvuky, to slyšíte jenom vy. Já věřím, že tam mě zhodí dolů. Jsem teď v nejhezký situaci, nemám kámen, teda, nemám zbraně, mám maximálně tak dřevěný krumpáč. Souřadnice, pro jistotu si zapamatuju, 5, 6, 5 a 3, 7, ok. Položím si tu rychle crafting table a jdu si rychle vycraftit zbraně, protože s tím... Já jsem se ho tak lekl, lidi, já jsem se ho tak lekl, já jsem to tak viděl. Až mě zaskočilo, tyjo. Já jsem se tak lekl. Snad určitě jenom ty. OK, asi ne, úplně. Dobré. Tady víme, že je jakž takž chodba, jo? Víme, že je to tam toho, to celkem hodně toho. Takže, vyrobím si krumpáč. A jdu kopat. To jako fakt budu nacházet po jednom, nebo co? Já slyšel Endermana. Vy podle mě taky. Já jsem to tak... CO?! Jde s tam lopatou. On je dodělal lopatou. Kudy? Tam tudy. Ten hajzel mě fakt dodělal lopatou. Je to to možný? Ne, netrefíš mě. Jsem moc rychlej, netrefíš mě. Rychle tam doběhnu a hned se k vám vrátím. Thank you.
spinning in a glass ball at the end of a black hole, collapsed and upside down. Faces swirling past me, all my memories rolling vastly. Silnej ten zombík, mě dal na dvě rány, a měl meč. Hajzl. No nic, přetáhnu. Nezbírám si věci, já fakt už jdu. Zbytek té jeskyně proberu potom v offscreenu a... Jo. Proberu to v offscreenu, tu jeskyni, a začnu už aj potom, ať v druhém díle začneme stavět. Tak budu mít nějaké to železo a tak. Jenom to musím najít. Tady už to je moc. Tady je ten vchod jeskyně. Vidím meč. Tady. Jsem se lek. Vidíte, tak já se s váma rychle rozloučím, musím to dokončit. Po screenu to se nedá, ten zombík je moc silný a mě vyrušil teďka, takže... Takže jo, takže tak. Takže příště se uvidíme. Já se vám loučím, pokud se vám video líbilo a pokud se vám líbí i to, že konečně pokračuju, tak určitě dejte like, pokud ne, tak dislike. A samozřejmě nějaký hezký komentář. A pokud nechcete přijít o další tvorbu, hoďte odběr. Po případě, pokud nechcete přijít fakt o žádnou tvorbu, chcete, aby vám to házelo otravný upozornění, které je fakt otravný, hoďte zvoneček. Já se vám loučím. A zatím. Ciao.